Poslední dubnový víkend patřil ve Frenštátě malým i velkým bojovníkům. Do sportovní haly se sjeli příznivci brazilského jiu-jitsu. Konal se tady už 12. ročník Rebel Cupu. Je to bojový sport, ale sport myšlený tím, že to není klasický, že se bijou a pěstí, kopou a tak dále, ale je to vlastně úpolový sport, který vlastně je zaměřen na páčení, škrcení, jo, ukončení soupeře nebo znehybnění tak, aby on, když se vzdá, odplácal. Sobotních zápasů se zúčastnilo 95 juniorů a dospělých ze tří zemí. Neděle pak patřila dětem, kterých dorazilo na 220. Za frenštátský klub nastoupilo celkem 45 bojovníků. Za posledních vlastně asi rok, co to tak nějak šlapeme do toho, tak máme celkem dost úspěchu. Hlavně s těma dětma se snažíme vlastně cestovat na Slovensko, Polsko, po Čechách. Tak kam přijdeme, tam vždycky máme medaile. Takže je to super. Nábor do místního klubu probíhá pro děti celoročně a pro dospělé třikrát do roka. Je fajn, že děti chcou něco dělat. No a tady u toho jiu-jitsu můžu říct, že mají možnost se vybouřit, než aby se rvali venku, tak se můžou poprat tady na Žíněnce, něco se naučí, učíme je respektu, disciplíně, jo, vzájemné úctě. Jo, takže myslím si, že určitě pokud rodiče neví, co s dětma a mají občas nezbedné děti, můžou je zkusit dát k nám a uvidí sami. Třeba je děti stáhnou i rodiče. I na těchto závodech se místním dařilo a získali celkem 12 zlatých, 12 stříbrných a 14 bronzových medailí. Klub byl v sobotu celkově oceněn druhým a v neděli prvním místem.